Třeba, já pak odjedu celou tuhle frontovku v té KV4. Začali jsme s pánvičkou a od té doby dřepím tady v tom. Už to nejedu ani opravovat. Ať mě rozsekají. Náš generál dorazil na bojiště. Jolo. Tahle prošla přímo skrz. Druhý generál. What the fuck? Máme poškozený pás. Těžké dělostřelectvo je připraveno. No, prostě cink, cink, cink. Pak, jakmile, když to člověk prostě trochu neuhluje, tak tyhle ty stroje jsou naprosto brutální. Ahoj kočičáku, dobrý večer. Dostali jsme se k cíli 4. No, ne, samozřejmě, když... A jo. Pánvička a KV4, že mi vyslouží generála na frontovce, to je jako, kdyby mi to někdo řekl, tak bych se mu skoro vysmál jako do obličeje. Vypadá to, že jedna šla přímo skrz. Tak to pojď zkusit, no. Mám na Dingáno skoro 5200. Ne, to je assist. 5800, skoro 6000 mám na Dingáno. Já mám totiž obrovský assist. 5200 assist mám. Skoro 8000 damage. Proto je tam ten generál.